Rainy, kolik ti je let teď aktuálně? 36. 36. Ptám se proto, že Pavel Zavadil má 40 a skoro 3 měsíce a nastoupil v základní sestavě Opavy na Spartě. Dovedeš si to představit? Že až ti bude 40. Já už jsem říkal, Pavel Zavadil, klobouk dolů. Ještě si musíme přičíst to, že byl zraněný před loňskou sezónu v tomhle věku s kolenem se vrátit zpátky do ligové sestavy. To klobouk dolů a musím teda před ním se smeknout. Já už si to momentálně asi u sebe nedokážu představit. Ještě v tom případě, že ten fotbal už je někde úplně jinde a on ve 40 letech opravdu válí, to může jenom zatleskat. Ty jsi tehdy taky předvedl takový překvapivý tah, jako manažer ve Spartě si najednou nastoupil do derby, ale to ti nebylo 40, že jo? Já vím, nebyla to ani moje myšlenka. A kdo na to přišel? Petr Mách, no. Aha. Předseda klubu, který... Já jsem byl v kanceláři, měli předzápasový trénink na hřišti. Já jsem si tam dělal svoji práci a najednou poslal někoho pro mě, abych přišel na hřiště a autobus, kam co se děje. Ne. A já jsem přišel tam a říkal, no, zítra hraješ. A říkám, co hraju? Říkám, no, zítra hraješ derby, abys to věděl. A říkám, já rád nic nebudu, nikam nejdu. No, ale... Jak se cítil tehdy v tom zápase? No jako dobře, já jsem neměl s tím problém. Jako spíš jako jsme zaskočili Slávy. Tak takhle, dneska, když to vemu zpětně, tak já jsem jediný měl hlavu na špalku. Kdyby to dobře nedopadlo, tak jsem byl mrtvej, hotovo. Tady by, jak jsme se bavili o Michalovi Bílkovi, odsouzený na věky věku. Amen, naschledanou. Zabalit a nazdar. Měl jsi natrénováno tehdy? Ne, vůbec. My jsme hráli jenom jednou v týdnu na malý branky. Tak tenkrát si hrál ještě Libera, že? Byli jsme hráli dva přestupy před sebou. Ale... A to nejde, jestli Libera nebo ne Libera. Ulídal mě. Já prostě trénoval. Vy jsi chytrej a umíš si couvnout. No, jako kam by si mi utek? Jednou si mě tam chytil. Dostal si kartičku. Přidržel, tak se brečeli, že se chtěli kartu a červenou. Tam měla být červená. A jasně. Šel bych do gólu. Do něj, Pendo. Jak vlajka, ale jiný jako poznatky, jako já jsem tam přišel v civilu, já jsem nešel ani na společné rozcvičení před zápasem, jak se chodit, takže oni vůbec nevěděli, že nastoupím. Hrál jsem pod jiným číslem, takže to bylo dotažené úplně do konce. Jo. Že my vlastně mě poznali, až když jsme byli na Slavii v tom tunelu, když jsme vyběhli. A, na mě, vlastně... a Frantaci pro mě jenom říká, si děláš prdel, ne? Že předtím jsme si asi hodinu a půl před zápasem jsme si dávali cigáro ve skladu Slávie, ve skladu ještě dřevěná tribuna, říkal, a ten najednou on odešel, já jsem tam zůstal sám. Já mám Slávii teďka ve svých rukou, já ji můžu podpálit. Ty drézy naskládaný takhle. A co na to Slávie tehdy? Jak jste reagoval? No tak byly tam takový šumy, že se něco takového může stát, ale tak nějak jsme říkali, nastoupí, budeme hrát, ale samozřejmě ten efekt, to překvapení určitý mělo, ale já si myslím, že spíš to zapůsobilo na kluky ze Sparty, protože to myslím, že to pozbudilo, že jo, myslím si, že asi tam musela být nějaká někdo zraněný, nebo že se nastoupil, nebo tam musela být nějaká situace. Měl tam být Tonda Plachý, měl hrát na stopera, kterýho ani pan Mach neznal v té době, kdo to je, říkal se děláte ze mě srandu, jako já to frajera ani neznám, tak to může hrát Pepa, no, tak jsem takhle nastoupil já. Ale my jsme tam měli... Tak jsem nastoupil, no a... ten zápas rozhodl vlastně nakonec celý titul a rozhodl Pavel Nedvěd v té znělce, co máme před začátkem tiki tak a ten gól, co dal střel do Šibenice. Jako vyrovnaný zápas, my jsme něco měli, myslím, že Sparta taky, ale prostě rozhodl to média a mělo to nakonec všechno s tímhle efektem, oni nakonec udělali titul Sparta. Akorát pro mě to bylo horší, že jsem potom musel hrát. Každý zápas. Jeden zápas jsem nenastoupil, tak si pohár. Titul, no. No, tak jako, ale už jsem byl jakoby od toho, nemohl jsem trénovat, že vlastně já jsem netrénoval ani v průběhu ty sezóny, kterou jsme dohrávali. Takže jsem trénoval dvakrát v týdnu. Já jsem netrénoval ani s Mustovem, jako všechny jsem neprošel. Jo. Možná si dostal ale i peníze potom jako hráč ještě jako za ten titul, ne? Navíc. Ne. Prémie? Ne. To ne, jo? Ne. Já jsem měl smlouvu jako manažer, takhle, já jsem neměl hráč. Ale jako manažer máš normálně dvojitý prémie, takže... No. Možná ve Slávii jste tak měli, ale Sparta jakoby byla chudší jako v tom, aby nebyla rozdávačná. Jo, oni byli chudší, Spartičké chudší.